Například Swinburne byl sadomasochista, Rosetti užíval drogy, všichni měli milenky. Těžko by šlo radikálněji porušit středostavovskou morálku, než to provedl Whistler. A do toho ovzduší připlula Anna Matilda, puritánská dáma z jihu. Whistler se zmínil v dopise. Z nenadání připlula ze Spojených států moje máti. Tomu tedy říkám obrat. Měl jsem asi týden na to, abych vyprázdnil dům a vydrhnul ho od sklepa po půdu. Z domu v Chelsea muselo zmizet všechno, co by mohlo matku urazit, včetně Whistlerovy milenky Joe. Tu vyhnal, aby uvolnil místo své stárnoucí a zbožné matince. Whistlerův soukromý život nadále probíhal dosti podloudně, ať už to bylo v ústraní s Joe, nebo patrně v ateliéru s posluhovačkou. Matka představovala pro jeho bezuzdný životní styl přítěž. Jeho matka byla hluboce věřící, přesvědčená evangelička a po svém příjezdu do Anglie navštěvovala místní chrám anglikánské církve, aniž by však slevila ze svého puritánství. Neschvalovala povyražení všeho druhu ani výstřední oblékání. Byla stělesněním střídmosti a vyznávala řadu hodnot neslučitelných se synovou filozofií. Whistlerova přítelkyně zevrubněji popsala Anninu náturu a průběh kompromisního vztahu mezi ní a jejím synem. Minulou neděli jsem obědvala na Lindsay Row číslo 2. Příjemné posezení pro všechny přítomné, s výjimkou oné ukrutně despotické dámy. Vždyť se zde sešla řada zajímavých lidí veskrze kuřáků, upíjejících koktejly a jiné nápoje v povznesené náladě. Nicméně vyrukovala s křesťanskou odplatou, protože když všichni odešli, její syn za trest odříkal 2 žalmy, přečetl kapitolu z Bible a pomodlil se. Anna ovládala obytné prostory, ateliér byl však Jamesovo království. Na jedné straně odříkávala zbožná Anna své modlitby, na druhé maloval dekadentní James umělecké akty. Miloval se s Joe a dokonce svedl služebnou, porodila mu syna. Navenek spolu ideálně vycházeli. Ale člověka samozřejmě napadne, co se odehrávalo pod povrchem. Ve freudovském smyslu je vztah jakékoliv matky a syna zapeklitý. V relativním poklidu uplynulo 5 nesnadných roků. Whistlera ovšem začala trápit jeho tvorba. Slabost pro Courbetův realismus vymizela, jak napsal v dopise příteli. Nejde mi ani tak o toho chudáka Courbeta, z čeho se mi zvedá žaludek, ale o jeho dílo, to ten jeho zpropadený realismus. Ten promarněný čas si vynahradím, jenže za jakou cenu? Připomíná to starý příběh o synech zříkajících se svých otců. Whistler potřeboval vyslyšet vnitřní nutkání prosadit vlastní osobitost. Díváme se na obraz nahony vzdálený Courbetovým výsledkům. Ale nemohu se zbavit dojmu, že i tak mu Whistler zůstal něco dlužen. Čerstvý třicátník Whistler se usilovně pokoušel objevit vlastní styl. Zavřel se do ateliéru a 3 roky zde studoval práce starých mistrů a experimentoval s rozličnými technikami. Položil tak hlubší základy svého mistrovského díla, to však přesto vzniklo dílem náhody. Kdyby Jemmy ho nesklamala mladičká modelka Maggie, neměl by čas namalovat mou podobiznu. Anna v dopisu seznámila svou sestru s okolnostmi toho, jak absence modelky umožnila Jamesovi začít malovat nový obraz. Nikdy nelelkuje a tak mě neudivilo, že začal, byť pozdě z večera, chystat velké plátno.
Překvapilo mě však, když na zítří prohlásil: Máti, rád bych, abys mi poseděla modelem. Už dlouho se toužebně zaobírám nápadem pořídit tvůj portrét. Jednoho podzimního večera roku 1871 se z Anny stala Jamesova modelka. Původně ji začal malovat ve stoje, ovšem byla to 67letá žena a po několika dnech poznala, že je to na ní příliš. Opět zasáhla náhoda. Whistler souhlasil, že zachytí její portrét v sedě a přitom rozčlenil kompozici plátna způsobem, který dosud nikdy nevyzkoušel. Nejradikálnější rozhodnutí spočívalo v tom, že matka od svého syna odvracela pohled. Je to portrét duchovní propasti mezi synem a matkou. Okamžitě uvažujete v těchto intencích a dojde vám, jak pronikavý byl Whistlerův nápad namalovat ji v této póze. Začneme se tak těmihle záležitostmi zaobírat a člověka to přiměje zamyslet se nejen nad jejich vztahem, ale i nad vztahy mezi námi a našimi rodiči. Annin chladný profil je umístěn před pochmurnou šedou zeď Whistlerova ateliéru. Obraz tam autenticky odhaluje skutečné schéma a design jeho interiéru. Whistler preferoval jednoduchou, elegantní a střídmou dekoraci. A to byl ve viktoriánských časech extrém. Whistler představil něco velice modernistického způsobem, jenž by se dnes dal popsat jako minimalistický interiér nebo bílá kostka. Strohé pozadí obrazu vyšlo z překvapivého zdroje japonského dekorativního umění. Na podlaze leží předložka tatami a závěsy tvoří japonská tkanina. Whistlerova fascinace orientálním uměním pochází z Paříže, kde nakupoval čínský porcelán. Jeho obrazy z té doby tyto předměty zachycují. Důležitější byl jeho objev japonského umění v Hokusaiově stylu a japonský styl zpracování perspektivy. Japonské obrázky mu umožnily najít kompromis mezi trojrozměrným západním zachycením prostoru a dvojrozměrnými dekorativními obrázky z japonských dřevořezů. Zde mu to snad poprvé vyšlo. Dokonce i Whistlerova signatura naznačuje orientální vliv. Od roku 1869 se přestal podepisovat jménem a zhotovil si motýlí logo, vycházející z jeho iniciál. Vždyť matka ho oslovovala ty můj motýlku. Poblíž signatury visí jedna z Whistlerových rytin. Obrysy jsou rozostřené, ale nepochybně je to přístaviště Black Lion. Hned jak se Whistler přestěhoval do Londýna, začal zachycovat mizející přístavní čtvrť Docklands na sérii rytin známých jako temžské scény. Dva měsíce pracoval na rytinách zachycujících rozpadající se nebezpečnou městskou čtvrť. Nejlepší z nich bylo právě přístaviště Black Lions. Temžské scény byly nadšeně přijaty a upevnily Whistlerovu skvělou pověst rytce a kreslíře. Ovšem rozvržení této konkrétní práce rovněž předchází aranžmá Whistlerovy matky. Matka reflektuje profil lodníka z Black Lion. Poskytuje vodítko ke spodobení matky. Podle mě sama vzdává tomuhle obrázku poctu. Při pohledu na výraznou strukturu plátna prosvítající pod vrstvou malby mě napadá, zda to byl Whistlerův umělecký záměr, nebo k tomu došlo až v průběhu času.
Obraz měl totiž dost rušný život. Filipa Abrams je malířka a restaurátorka. Její expertíza nám pomůže odhalit způsob, jakým byla matka namalována a pomocí jakých materiálů. Nános barvy je místy zahuštěný a jinde řídký, jako by ho někde přetíral a jinde oškrabával, aby docílil nevšední až matné atmosféry. Filipa v Londýně pátrala po tom, jaký druh plátna si Whistler pro své dílo zvolil. Tohle plátno, jaké jsem sehnala, je nejbližší původnímu, nejspíš konopnému plátnu. Má nerovný povrch a doufám, že na něm může vzniknout textura, jaká by se Whistlerovi zamlouvala. Ve Francii si Whistler jako student nadobro osvojil dvě rady svého učitele, švýcarského malíře Charlese Gleyra. Černí tvoří základ všech tonálních kompozic a paleta by měla být připravena dřív, než se barva dotkne plátna. Na plátno s podkladovou šedou barvou začal kreslit obrysy portrétu. Ve výzkumném a restaurátorském centru v Louvru Röntgen odhaluje detaily klíčových prvků struktury Whistlerovy malby. Fascinuje mě jeho rukopis při práci štětcem. Jako by se potýkal se správnými liniemi stehen a obrysů nohou směrem dolů k chodidlům. Provedl řadu změn a dokážu pochopit, proč to bylo tak náročné. Matka na židli zaujímá tuhle vzpřímenou pózu jen díky tomu, že její nohy spočívají na podložce, aby se jí sedělo co nejpohodlněji. Na některých fotografiích má Anna podobné šaty jako na obraze. Nabízí se spekulace, jaké tato strohá žena nosila spodní prádlo. Počaty má korzet a jen těžko si představit, že by byl nějak výstřední. Spíš účelový, spevňující tělo, vždy šlo o starší osobu s postavou nepevných tvarů a korzet jí vylepšoval celkový vzhled. Kompozici Whistler zmapoval rychle, přesně, jak zamýšlel, tedy nikoli centimetr po centimetru, jako by šlo o skládačku, ale jako o celistvou malbu. Jakmile měl výjev před očima, namíchal Whistler svou omáčku, jak to sám nazýval, tedy nadměrně zředěné barvy, s nimiž mohl celé plátno pokrýt jednou vrstvou po druhé, nesmírně rychle. Chtěl, aby měla malba krémovou konzistenci, kterou mohl později snadněji oškrabávat. Je to zajímavá práce, připravovat Whistlerovu omáčku v případě, kdy jde o černé šaty. Obraz obsahuje spoustu černé barvy. Přidám tam nepatrně červené, aby měla teplejší odstín a ještě trochu kobaltové modři.